Dobrý večer. Sledujete pořad Na ostro, tentokrát s politikem, který přivedl svoji stranu k bankrotu. S politikem, který je znám svými radikálními činy na hraně zákona. S politikem, který si podle mnohých udělal právě z politiky výnosný obchod. Hostem dnešního pořadu je bývalý předseda Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa Miroslav Sládek. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže pane Sládku, jak se cítíte jako zkrachovalý politik? No, dobrý večer, pane Šíma. Já si samozřejmě vážím toho, že jste mne sem pozval, ale neřekl bych, že jsem zkrachovalý politik. Jste první politik, jehož, nebo první předseda politické strany, jehož strana zkrachovala. Jste v konkurzu? Tak to jsem nebyl já, který by přivedl SPRSČ do konkurzu, ale víte sami, že nejenom informační blokádou, ale naprostým finančním rdoušením se naši protivníci, včetně ministerstva financí, finančního úřadu, soudu a tak dále, snažili naši stranu zlikvidovat. K tomu se ještě dostaneme. No a tím nás tak dlouho nás rdousili, až nás finančně zadousili. A teď se tomu najednou plno lidí samozřejmě diví. Takže je to výsledek práce našich nepřátel. Mimochodem, jak se teď vyděláváte na živobytí? No tak ono s tím živobytím je to teď velmi, velmi obtížné, protože, jak jsem řekl, Republikánská strana je jedinou politickou stranou, která 3 roky už funguje naprosto nezávisle na státním rozpočtu. Takže jakým způsobem se teď je to teď velká samozřejmě bída a Republikánská strana, včetně mě, funguje jenom na základě členských příspěvků. Ale já se ptám na vás osobně, jestli máte nějaký zaměstnaný poměr, nebo jste se dal na podnikání, nebo co děláte, z čeho žijete? Jsem stále předsedou Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa. Z toho žádný příjem máte? Financuje. Financuje vás? Ano. Jakým způsobem je v konkurzu? Tak Republikánská strana je v konkurzu teprve asi 14 dní, nebo respektive... Od 21. února? No tak měsíc. Respektive na její majetek byl prohlášen Takže už hledáte si teď konkurs, takže teď už si hledám zaměstnání. Co byste asi chtěl tak dělat? No tak bych rád pokračoval v politice. Dobře, takže založíte pravděpodobně novou stranu, jestli to dobře chápu. Ne, stále jsem předsedou Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa, aby nedošlo k terminologickým omylům. Já se teď... Konkurs byl prohlášen na majetek, ne na politickou stranu a na politickou činnost. Okolo vás je ale mnoho majetku. Já tady mám seznam vil, ve kterých se pohybujete, nebo okolo kterých se pohybujete. Byla v Horoměřicích cirka za 1 milion, kde žije vaše manželka, se kterou se asi teď rozvádíte podle posledních informací. Pak je tady vila v Brně, vila v Utěchově. Jak tomu máme rozumět? Tak, pane Šíma, já vás skutečně nepoznávám. Vy jste byl vždycky takový slušný, hodný člověk. Myslíte možná, si, že jste, to nejsou fakta? Možná, že jste zvlčil teprve na Kavčích horách. Já tady na uvádím zprávy z tisku. Ale... se vás, jestli se pohybujete okolo těchto vil, jestli v nich bydlíte. Víte co, to, co jste tady třeba jmenoval, tak minimálně ve dvou případech to není pravda. Co není pravda? Vy jste říkal vila v Brně, vila v Utěchově. Že se u nich pohybujete, někdy vás tam je vidět, někdy ne. Já bych teda skutečně rád věděl o ty vile v Brně. Nemohli byste mi to nějak upřesnit, kde je? Adresa Mokrá hora, Brigádnická ulice. Fakt, jo? Taky vás tam bylo vidět. Fakt? Ano. No tak to ani já tedy nevím, ale je to výborně. Dobře, Já vám dneska mohu říct, že tak, jak se to povídá po republice, tak má ve Znojmě, v Prostějově, v Přerově, v Děčíně. Bavme se o konkrétních příkladech. Ano. To znamená, že v Brně žádný dům není. Mm-hmm. A pokud chcete za každou cenu debatovat tady na to téma a narážíte na ty pomluvy, které byly před 3 lety, tak já bych doporučil i vám, i kterýmkoliv novinářům, aby se dostavili na soudní jednání. Proč tam nikdo nepřijde? Před soudem zase dneska stojí... Zase před soudem, od otázky. Před soudem, na to, jakým způsobem před vy soudem dneska se pohybujete stojí, okolo těchto vil, jestli jsou vaše, nejsou vaše, komu přijí. Před soudem dneska stojí ti, kteří
pro nás pomlouvali před 3 lety před parlamentními volbami, je zajímavé, že když jsou dneska souzeni za ty pomluvy, za ty škody, které způsobili tehdy, tak tam nikdo nepřijde, nikdo nepodá pravdivou objektivní informaci, protože to by samozřejmě bylo plus pro mě a pro republikány a na tom není nejmenší zájem. Takže zkrachovala politická strana, ve které jste byl předsedou, jak se zdá, tak vy si zrovna nežijete asi špatně. Co se týká mého majetku, tak já žádný majetek nemám a znovu opakuji, pokud někdo z mých známých, příbuzných a tak dále nějaký majetek má. Tak ona byl sám. Tak ona byl sám a já bych byl velmi rád, abyste ty lidi pozvali sem do televize. Ty vaše příbuzné. A potom s nimi můžete tady debatovat na téma jejich majetkových poměrů, ale no. Moje majetkové poměry... Co říkáte na to, že vy jste vaši stranu vytuneloval, že právě z těch peněz, stranických peněz jsou postaveny tyto... Na to říkáte? No tak já jsem samozřejmě čekal, že se někde objeví ten termín vytuneloval. Tak pokud vím, tak... Policie, finanční úřad a tak dále prověřovali přeci hospodaření Sdružení pro republiku republikánské strany Československa, prověřovali důkladně a dlouho a tuším, že někdy v roce 99-2000 dospěli k závěru, že je všechno v pořádku, tak já nevím, co tady žije neustále za takové ty fámy. Poslechněme si, co říkají vaši kolegové o tom, že jste vytuneloval SPR, RSČ, hovoří vaše bývalí spolupracovníci, například Andrea Cerkvajová. Za stranické peníze byly pořízeny luxusní vily, a to 2 v Brně, 1 v Horoměřicích a možná, že i nějaké další. Ale to neříká jenom ona. Čím si to vysvětlujete, že vaši bývalí spolustraníci vás... z tohoto obviní. Pane Šíma, my jsme se přeci dohodli před pořadem, už když se domlouval tento pořad, takovýto lidé tady prostě nebudou. Já bych byl rád, třeba teď byl záběr na nějakou ženu. Lžete, to teďka můžu říct, že lžete. My spolupracovníci, kteří to s vámi domlouvali, ale že nic takového samozřejmě tady nebude. A jestliže ta žena... Dobrý, já se k tomu vracím. Já se k tomu vracím. Aby si určoval, jaký oponent tady bude. Já se vracím k tomu záběru. Ale... Ta žena, co tam mluvila, stojí teď před soudem, kde je souzena za pomluvy, které napáchala. Na co se vás ptám? Co říkáte na to, že další bývalý republikán Mozga vás obvinil, že jste právě vytuneloval jeden z příspěvků, které jste dostali od státu v hodnotě asi 55 milionů korun, že ty peníze skončily ve vaší kapse. On to řekl novinářům Mladé fronty Dnes. No, tady jeden problém, že zažaloval jste ho třeba, to určitě považujete, že to není pravda, zažaloval jste pana... Zažalovali jsme všechny, kterých se to týká, a jediný problém je v tom, že to víte, když se jedná o republikány a o čest, tak jsou soudy náramně pomalé. My jsme žalovali nejenom ty pomluvy před 3 lety, my jsme podali třeba i... Bavme se teďka o těch pomluvách, jak vy říkáte. Ano, žalovali jsme, někteří už před soudem skončili. Bohumil Kuba například prohlásil, že jste převedl majetek na soukromé konto. Jak si to vůbec vysvětlujete, že tolik lidí z vašeho blízkého okolí vás z tohoto obvinuje? Závist, nenávist, neschopnost se uplatnit a proto snaha se zviditelnit za každou cenu a samozřejmě na úkor toho, na koho to jde. Co si o možnosti, že republikánská strana vytunelována, myslí bývalý blízký spolupracovník a tak bývalý místopředseda této strany, právník Kolja Kubíček? Dobrý večer přijím. Pokud otázka zní, zda republikánská strana byla vytunelována... Tam se o té možnosti, jestli byla vytunelována nebo ne. Samozřejmě ta možnost existuje. Ta možnost vytunelována je špatné slovo. Označil bych to přesněji tak, že peníze určené státem pro tuto stranu, pro její politickou činnost, byly zneužity k osobním účelům jednotlivých nebo případně členů strany. Máte nějaké důkazy pro toto tvrzení? Ano, svědecké výpovědi lidí, kteří byli přitom. To znamená, že by se pan Sládek a případně někdo další z republikánů dopustil trestného činu tímto? Zdali se někdo dopustí trestného činu nebo ne, zdali se dopustil, o tom rozhodují v právním státě soudy.
A proč podle vás třeba policie teda nepátrá po tom, nebo po nevedou se šetření v tuto chvíli, nedošlo k trestnému činu? Já se domnívám, že to by byly spekulace. Proč policie nepátrá? Policie pátrala a je věcí státních zástupců, po případě té policie, aby z toho šetření, které učinili, a z výsledků, které obdrželi, aby učinili nějaký závěr. Pokud ten závěr neučiní, pak k tomu mají jistě dobré důvody. Nemusí to být důvody, protože by snad nic nezjistili. A pokud státní zástupci a k tomu určené policejní orgány nemíní vést trestní stíhání, pak nevidím nejmenší důvod, proč bych se této otázky měl dotýkat já. Takže tady z toho vyplynulo podezření, že se peníze, které republikánská strana dostala ze státního rozpočtu, použily na soukromé účely. Co na to říkáte? Ale kdypak, pane Šíma, jak nevkládejte, nevkládejte panu doktoru Kubíčkovi do úst něco, co, řekl, co neřekl. Pan doktor Kubíček nejenom to, že byl, že s námi spolupracoval nějakou dobu, ale je to advokát a zastupoval mě a další činovníky republikánské strany. Ano, a já si myslím, že takovéto vystoupení od advokáta je krajně neetické. A já zvažuji to, že bych podal určitou stížnost nebo podnět advokátní komoře, aby se takovým vystoupením zabýval. Řekněte, jak je vůbec možné, že zbankrotovala politická strana, která měla příjem jenom ze státního rozpočtu za rok 96 například 55 milionů 573 148 korun a celkem od roku 92 příjem přes 100 milionů korun. Kam ty peníze zmizely? No tedy, když se podíváte na celá léta, tak samozřejmě politika něco stojí. Řekněme, že vaše strana měla velice minimální provozní náklady, když to porovnám s ostatními politickými stranami. A jak to víte, že měla minimální? Já bych si to tak tipnul, protože neměli jste nějaké výrazně drahé reklamní kampaně, až na tu jednu, kterou jste nezaplatili, ta billboardová, ta poslední z roku 98. Já myslím, že ani nemáte tolik, řekněme, různých sídel po republice, tak jako ostatní politické strany, není to tak? Tak začněme od začátku. Když rozpočítáte rozpočítáte ty náklady za celá léta, tak ano, republikánská strana je jedna z takových skromnějších samozřejmě. Ale když se to tak vezme, tak ty peníze jsou bratru za 10 let, to znamená zhruba 10 milionů ročně. Což si myslím, že jsou skutečně minimální náklady na činnost politické strany. Takže všechny peníze byly použity na naši činnost. Já si myslím, stihnout to za těch pár korun, když si vezmete skutečně, že 10 milionů korun na roční činnost, ve srovnání třeba se sociální demokracií, která má asi 3 miliony měsíčně na platy zaměstnanců, tak samozřejmě bylo to velmi málo. To byly vlastně jenom příspěvky ze státního rozpočtu. Měli jste ještě nějaké další příjmy? Žádné příjmy než státní rozpočet jsme neměli. No tak to neměli. Vy sami jste přiznali, že jste od roku 95 do roku 98 měli 400 tisíc jako sponzorský dar. To byla částka, kterou jste uvedli. Za ta léta jako různé příspěvky, dary a tak dále. Jenom od roku období 95-98, ale ono se zdá, že jste si možná ze sponzory udělal z vlastních poslanců nebo asistentů poslanců, protože řada z nich prohlásila, že část svého výdělku, který dostávali také z rozpočtu, musela odezdávat vedení republikánů. Neodbíhejme od tématu. Nejprve si dořešme to. Bavíme se o příjmech teďka, o příjmech vaší strany, kam se podělili. Dořešme si příjmy výdaje. Republikánská strana zhruba 10 milionů korun ročně, což si myslím, že pro činnost politické strany je úplně minimum, aby vůbec fungovala. Když máte další příspěvky, víte moc dobře, že jako parlamentní strana jste měli 60 tisíc, jenom co se týká měsíčně za dohromady za 18 poslanců, které jste měli v parlamentu, dostávali jste příspěvek na kanceláře pro poslance, dostávali jste příspěvek na různé expertízy a tak dále, takže to nebyla jenom ta částka, kterou jsem uváděl, samozřejmě tady byly i další částky, které jste dostávali. Já pokud vím, tak republikánská strana v těch částkách, o kterých hovoříte vy, fungovala pouze dva roky od roku 1996 do roku 1998. Takže aby se nemátla veřejnost. Všechny peníze šly na činnost, všechny peníze byly řádně
řádně vykázány, což samozřejmě museli uznat všichni. Jestliže třeba jsou peníze na činnost poslanecké kanceláře, tak za to se zaplatí poplatek za poslaneckou kancelář, takže nevnucujte mi tady nějaké chiméry a nemaťte veřejnost. Vaši straničtí kolegové tehdejší uváděli, že museli každý odvádět určitou částku ze svého platu a odhaduje se, že vlastně tato částka činila dohromady asi 310 tisíc korun měsíčně, ta odevzdaná částka, co na to říkáte? Takže nic takového nebylo, protože já si nedovedu představit, že bych donutil poslance, aby odevzdával část svého platu. To by dopadlo tak, že jakmile bych přišel s takovýmto požadavkem, tak by mě ten poslanec nejspíše přeběhl k nějaké jiné, vlídnější a vstřícnější politické straně. Jak to, že jste vlastně nezaplatili daň z příjmu? To jste si to správně nevypočítali, najednou vám chyběly peníze, nebo proč? Proč se vlastně strana octla? Dostáváme se opět k tomu. Proč jste se octli v bankrotu? Proč se proč byl vyhlášen konkurs na majetek Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa? Z jediného důvodu, když už nepomohla informační blokáda, když už nepomohly pomluvy, tak se přišlo na to, že nejlépe se zardousí politická strana tak, když se jí zablokují příjmy. Takže veškeré peníze se PRRSČ... A proto, že jste nezaplatili daň z příjmu, Veškeré peníze se PRRSČ byly v roce 1998 zablokovány pod záminkou, že jsme nezaplatili daň z příjmu. My jsme žádné zaměstnance neměli a tím pádem jsme za ně nedostávali plat a nemohli jsme přece za neexistující zaměstnance vyplácet nebo platit daně nebo plnit nějakou daňovou povinnost. No, daň z příjmu, čili byla to záminka, jak nám zablokovat peníze. My jsme se odvolali proti rozhodnutí finančního úřadu, finanční ředitelství to zamítlo. My jsme podali žalobu k soudu, ale bohužel u soudu se nic neděje, aby nám ty peníze byly vráceny. Tam byla další věc, že finanční úřad od vás požadoval účetní dokumenty, vy jste je nemohli předat, protože se ztratili nebo vlastně byly ukradeny. Moment, my jsme podali žalobu k soudu, je to 3 roky a neděje se s tím vůbec nic. Srovnejme to s Občanskou demokratickou stranou, která měla jakési problémy, byly zablokovány peníze, několik milionů a během 3 měsíců to bylo všechno vyřízeno, včetně soudu, včetně pravomocného rozhodnutí a včetně vrácení peněz. U ODS to trvalo 3 měsíce a u Republikánské strany jsou to 3 roky a zatím soud nenařídil ani jediné stání. A co se týká ztráty dokumentů, tak víte, že republikánský sekretariát byl vykraden 10krát a zatím se policii nepodařilo ani jednou prostě něco takového odhalit tedy pachatele. Takže já nemohu prostě za to, jaké věci se dějí v této zemi. Já si myslím, že nejsme jediná oběť. Také jste nezaplatili za billboardovou kampaň v roce 98. Váš tehdejší dodavatel a nyní věřitel Jan Hladký je teď u nás ve studiu a má zajímavé informace o tom, co konkurzu vaší strany předcházel. Pane Hladký. Dobrý večer. Já se pozastavuji nad tím, jak tady pan Sládek bezostyšně lže, ale v každém případě mám tu několik zajímavých čísel, a které dokumentují nebo dokazují to, že dání strany SPRSČ do konkurzu je zcela účelové. Slouží k tomu, aby dostala strana nějaké peníze zpět. Konec konců pan Sládek tady potvrdil, že peníze nemají. Vedení republikánské strany uzavřelo s řadou pracovníků pracovní smlouvy a ty pracovníci potom dali návrh na konkurs. Já bych tady dokumentoval několika čísly, jaké ty pracovní smlouvy byly. Například pokladník strany, pan Pěkný, má měsíční plat 140 tisíc za 3 měsíce, nebo za 4 měsíce plus nějaké doplatky činí 804 tisíc nedoplatek z strany SPRSČ panu Pěknému. Laura Rajsíglová, což je teda přítelkyně pana Sládka, má měsíční mzdu 140 tisíc. Její matka Eva Rajsíglová má měsíční mzdu 105 tisíc.
Samotný pan Sládek si napsal mzdu za poslední 4 měsíce 916 695 korun. Z toho jednoznačně vyplývá, konec konců tabulku máte na monitoru, z toho jednoznačně vyplývá, že celý tento konkurs nebo prohlášení konkurzu na SPRSČ je zcela účelové. S důvodem toho je snížit majetek strany na co nejmenší míru, aby potom oprávnění věřitelé vlastně nedostali vůbec nic. Mm-hmm. To je k tomu, co bych chtěl říct. Děkujeme za informace. Tak 916 tisíc, to není špatný příjem za pár měsíců, pane Sládku. Já si myslím, že to není špatný příjem, ale je to zcela odpovídající příjem pro předsedu politické strany, třeba proto, jakou kampaň jsem udělal ke krajským volbám, ale já bych se tady... Za co dostala ty peníze třeba matka paní Rajsová? Činnost v aparátu strany, abych se vyjádřil ještě k tomu předřečníkovi, tak já bych rád upozornil na to, že tomu pánovi, který tady byl na televizní obrazovce, republikáni zaplatili ještě před parlamentními volbami 15 milionů korun a on po neúspěšných volbách prohlašuje, že chce ještě dalších 25 milionů, což si myslím, že 40 milionů, jak vy jste sám říkal, že to by bylo docela dost za kampaň. Samozřejmě jinak o tom se vede republikánská, soud a... o tom se vede soud, dokonce jsou někteří lidé trestně stíháni za to, jaké podepisovali dokumenty, které poškozují republikánskou stranu. A já bych rád upozornil na jednu věc, že republikánská strana není v konkurzu ani tak kvůli nedostatku peněz nebo kvůli předluženosti, jako spíše kvůli soustavnému neplnění závazku. Samozřejmě, jelikož jsme roušeni, jsou nám zablokovány peníze a tak dále. Takže já ubezpečuji všechny naše oprávněné věřitele, že v rámci konkurzního řízení určitě jejich závazky budou vyrovnány. Co si o tom myslí komentátor Mladé fronty dnes Martin Komárek? Stále si myslíte, že je Sládek pražským šaškem, jak jste napsal v jednom svém dřívějším komentáři, nebo jste změnil názor po těch posledních ekonomických informacích? Já skoro mám s panem Sládkem teďka soucit, jak je rdoušen, jak trpí. No, nechtěl být v jeho situaci. Ale já, když se na to tak dívám, tak pokud je pravdivá hypotéza, že Miroslav Sládek založil stranu za účelem osobního obohacení a obohacení svých příbuzných, tak já si dovedu představit za 50 let, až opadnou ty emoce, že o něm bude natočen podobně úsměvný film jako o velkopodvodníkovi, Zajíčkovi, který je nám vcelku nakonec sympatický. Takhle mi zatím sympatický moc není. A pokud se ale nepotvrdí hypotéza, že založil stranu účelem osobního obohacení, tak opravdu musím se vrátit k tomu, co jste říkal na začátku. To je prostě zbankrotovalý politik, který prostě šaškárnami nedokázal to, co dokázat chtěl, to znamená být slavnej. Hmm. Vy jste vlastně takový, by se dalo říct to slovo, jste říkal, že se vám nelíbí, ale to je typický tunelář, protože vy vlastně jste zbankrotoval jednu politickou stranu a teď se snažíte založit další novou, která má velice podobné logo, má stejný program, stejnou členskou základnu, ale jmenuje se jinak a nemá ty dluhy, které má původní strana. Pane Šíma, mě skutečně mrzí, vy mě přímo tady urážíte bez jakýchkoliv podkladů, prostě jenom tak útočíte. Já bych se vrátil zase ještě k tomu předřečníkovi. On totiž ten pan, co tady mluvil před chvílí, když si napsal v Mladé frontě Sládka, jestli něco prove, tak ať ho zavřou. A jestli nic neprove, tak ho zavřou taky. No to je přeci nádherná logika a trochu je podobná té vaší. Takže za prvé, SPRSČ, na majetek SPRSČ byl prohlášen konkurs, ale to není na stranu, přeci to je na majetek. Já jsem dále předsedou Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa. A jestliže byla založena nějaká další politická strana, no to si přece nebudu nikomu bránit tady v tom. A jestliže se někdy třeba v budoucnu dostanu do jejího čela, tak víte sami, že do čela politické strany se může dostat někdo jenom volbou na
sjezdu, tak já nevím, jak bych tady dokázal zmanipulovat všemocně. To vám říká, jenom zakládáte politickou stranu, ne, to je co jedna. Nezakládám žádnou bude jinou politická stranu. Strana se jmenuje republikáni. Republikáni Miroslava Sládka, je to tak? Republikáni Miroslava Sládka se jmenují z jediného důvodu. Ano. Aby se to odlišilo, víte sami, že za těch 10 let vzniklo plno politických stran, které měly v názvu slovo republikánský, radikální. Tím je celá dáno. Mm-hmm. To šlo jenom spíš o to odlišení zakladatelům této politické strany. Jenom a jedině o tady to odlišení. Prostě republikáni v naší zemi byli, jsou a budou. I kdyby se všechna média, všichni novináři, všechny státní orgány nebo všichni státní úředníci postavili na hlavu. Já bych se teď rád zeptal na názor doktora Koli Kubička, jaký je Miroslav Sládek v soukromí. Opravdu je přesvědčen o politických názorech, které prezentuje, nebo je to z jeho strany jenom divadlo? Já se domnívám, že v soukromí je to milý člověk, ale pokud se týče jeho politických názorů, pak to, co prezentuje na veřejnosti, není to, co myslí. On v podstatě tu politiku bral jako prostředek k vydělávání, jako prostředek k získávání hmotných statků. Pohrdal v podstatě členy té republikánské strany a pohrdal i společností, pro kterou snad měla ta republikánská strana sloužit. Jeho cílem tedy nebyla politika prosazování nějakých ideí, ale podle mého názoru jeho cílem byla vysloveně a jedině získávání hmotných statků pro sebe, svou rodinu, případně své známé. Nemyslíte si, že právě tohleto občané poznali a proto vás v 98. už do parlamentu nezvolili? Já bych neřekl, že hlavním důvodem bylo to, že by něco občané poznali. Hlavním důvodem byla jediná věc. Dívíte se tomu, jak dopadli republikáni v roce 98, kdy ta kampaň byla děsivá a byla plně podobná dnešnímu. Ta kampaň vedená sdělovacími prostředky někdy od začátku dubna až do parlamentních voleb byla děsivá. A já znovu opakuji, co já mám jiného dělat, než podat žalobu k soudu. Proč se nepodá třeba Česká televize informace o tom, jak jsem říkal, že ti lidé stojí před soudem a zodpovídají se ze svých pomluv. Zrovna tak tady na ta dnešní vystoupení některých tady těch... Dáte nějaká trestní oznámení? Nejenom trestní oznámení, ale především s mnohými z nich se určitě brzy, doufám, že brzy, záleží na pružnosti soudu, sejdeme v soudních síních. Proč Miroslav Sládek a jeho strana ve volbách neuspěla? Proč i teď poklesl zájem voličů o tuto stranu? Jaký na to má názor magistr Pavel Pšeja, který je v tuto chvíli v brněnském studiu České televize? Dobrý večer z Brna, já zdravím Prahu. Pane Šimáčku, na vaši otázku, já bych nejdříve rád řekl, že s opravdu pobavením sleduji pan doktor Sládek velice zdatně klíčkuje v svých odpovědích jen tak na okraji parafaktických informací. Například tvrzení pana doktora Sládka, že policejní šetřování prokázalo nepravdivost těch obvinění, samozřejmě není pravdivé. Tam spouze prokázalo to, že chybějí ty účty, jak pan doktor Sládek říkal, a proto obvinění byla odložena. Což je poněkud jiná záležitost. A za druhé, tvrzení pana doktora Sládka, že jeho straně byly zablokovány peníze, samozřejmě není pravdivé. Zablokována byla částka cirka 17 milionů korun, což je ten inkriminovaný daňový nedoplatek. Rozdíl oproti státnímu příspěvku zhruba 3,5 milionů byl straně poukázán. Další zajímavá věc by byla například ta, že finanční úřad Praha 5, což je správce daně, se prosečá ve své zprávě, který těmto problémům daňovým výslovně uvádí, cituji. V roce 1996 vycházíme z předpokladu, že podstatná část státního příspěvku za volby byla použita předsedou strany k osobní potřebě. To je jenom tak pro ilustraci, aby bylo vidět, jak pan Trosládek umí argumentovat, když se mu zachce. Pokud jde o vaši otázku, tam je odpověď trošku komplikovanější, nicméně velice stručně se pokusím následující atributy zmínit. Za prvé, SPSČ z hodu své existence byla stranou, řekněme, protestní a taková strana samozřejmě se vymezuje a priori negativně.
je velice obtížné tento přístup udržet dlouhou dobu tak, aby taky byl uchován zájem voličů. V principu platí, že pokud není strana, která se to profiluje, schopna dobrat se k nějakému výsledku, to jest získat podíl na vládě nebo vyvolat nějaké závažné společenské nepokoje, zájem voličů nutně opadne. K tomu, a to je další bod, určitě výrazně přispěli i veškeré ty fikční skandály, které se prostě provázely. Úplně nechávám stranou otázku, zda ta obvinění byla opodstatněná nebo neopodstatněná. Toto z hlediska politologického samozřejmě není v této chvíli důležité. Důležité je jediná věc, a to je to, že SPRSČ se vždy prezentovala jako v podstatě jediná čistá strana na ve skorumpovaném politickém spektru ve stylu ostatní kradou, my nekrademe. Samozřejmě, pokud se taková obvinění objevila a pokud vypadala docela závažně, není divu, že pro voliče představovala výrazné zklamání. Poslední bod, který bych k tomuto řekl, když v roce 1996 SPRSČ zaznamenala dosud největší úspěch, to bylo 8,1% ve volbách do poslanecké sněmovny a 18 mandátů. Velká část voličů v té době přišla k SPRSČ od sociální demokracie. V roce 98 volebním neúspěchu 3%. 90, naopak 100 000 těch, kteří volili SPRSČ v předchozích volbách, přešlo na zpátek sociální demokracii. To je námatkou. Děkuji za názory z Brna, takže co na to říkáte? Zklamal jste voliče tím, že jste, řekněme, je zklamal podle vás? Ne, vy jste, pane Šima, vy jste zklamal, to je čím dál horší. Představte si, že ten, jak se jmenoval ten pán, co mluvil pan před chvíli? Pan magister citoval z materiálu, který vůbec finanční úřad nepoužil nebo nevydal. Pan magister citoval materiálu, který se sice objevil v Mladé frontě, ale vůbec nebyl žádným finančním úřadem. To znamená, že tady se používají vyložené lži, nepravdy. My jsme podali trestní oznámení, policie bohužel nedopadla pachatele, který je autorem tohoto pamfletu, ale upozorní vás, že ve svém závěru finanční úřad nic takového, co tady bylo citováno, vůbec nenapsal, vůbec nevydal, takže my budeme muset zítra podat na pana magistra taktéž trestní oznámení pro vyloženě. Jak se zdá, pravdu má vždycky jenom Miroslav Sládek. Ještě, ne vždycky, ale skoro vždycky. Ještě jedna otázka na Martina Komárka. Myslíte si, že by takové strany, jako jsou Sládkovi republikáni, měly být zakázány vzhledem třeba nejenom k těm, řekněme, finančním problémům, ale k jejím xenofobním a fašizujícím názorům? Já osobně si myslím, že by neměly být zakázány žádné strany. Ten důvod je jednoduchý. Já si velice cením svobody slova ve smyslu americké ústavy, takže já si dokonce myslím, že zahlásání xenofobních názorů by nikdo zakazován být neměl. Měl by být zakazován, případně zavíran až za to, když přistoupí k činům. U Miroslava Sládka je to podle mě někde na hranici, ale pak se nejedná o stranu, ale o konkrétní osobu. Takže i když je to možná trošku nepříjemné, pana Sládka bych nezakazoval. A na druhou stranu, možná televizní diváci by ho nezakazovali taky, kdyby se hlasovalo, protože jestli se pobavili tak srdečně jako já, tak to vezmu jako humoristický pořad. Tak pojďme už k závěru. Teď vzniká, jak už jste naznačil, nová strana, která se má jmenovat republikáni, tedy Miroslava Sládka, jak jsme se dozvěděli. To je takový unikát další, protože žádný politik ještě nepřišel s tím, že by měl politická, že by existovala nějaká politická strana, jejíž název by obsahoval jeho jméno. Není to trošku megalomanství, neměl se s tím problémy. Já jsem s tím nepřišel také, to byl jaksi návrh z dola z té takové té široké členské základny republikánů. Takže republikáni ano, existují, připravují se na příští parlamentní volby. Jejich tiskovým orgánem je týdeník Republika, jejich internetová adresa je www.republikáni.cz. Dobře, už se asi nechystáte být českým prezidentem nebo laureátem Nobelovy ceny, tam vás taky někdo kdysi nominoval. To už pro vás není ta správná budoucnost. Proč ne prezidentem České republiky, když víte, že
republikáni vždycky přijdou s nějakým rozumným návrhem, dostanou za to vynadáno a po několika letech to dojde ostatním politikům. Například teď se často hovoří o přímé volbě prezidenta, upozorní, že to je prastarý republikánský návrh, takže pokud by přímá volba prezidenta byla, tak bych samozřejmě kandidoval. Dobře, prohlásil jste ještě, že byste v příštích volbách chtěl získat 15-18% voličů, to pořád platí. Nechtěl byste se teď tady v České televizi vsadit třeba jako to udělal jeden předseda jedné také neparlamentní strany, že by třeba jste snědl brouka nebo nic takového, když by to nedopadlo? Víte, já oceňuji váš smysl pro humor, ale já jsem v televizi jednou za 3 roky, takže já bych to tak humorně zase neviděl. Tady přeci politika, to je činnost, která má vyjadřovat zájem určité skupiny občanů. Ne, jenom což já si myslím, že republikáni, na tom, že získáte, republikáni rozhodně dělají. A já, pokud by si většina občanů vzpomněla na to, s jakými a rozumnými návrhy republikáni přicházeli v minulosti, že ty návrhy teprve dodatečně jsou akceptovány ostatními politickými stranami, jestli je to přímo volba prezidenta, jestli je to profesionální armáda, jestli je to třeba negativní postoj ke vstupu do Severoatlantické aliance Evropské unie, takže já se rozhodně sázet nebudu, ale sadil bych se s vámi, pane redaktore, o jednu věc, a to o ten plat předsedy politické strany, o kterém tady byla řeč. O 300 tisíc. Je obrovský. O 900 tisíc. Já se velmi rád o ten plat s vámi sedím a víte z jakého důvodu? Ano. Pokud byste znal zákon o konkurzu a vyrovnání, tak byste věděl, že podle jistého paragrafu vedoucí pracovníci organizace nemají právo na žádný plat. To jsem čili já... Ano. Žádný plat ze SPRD se čebrát nebudu a proto se o něho s vámi klidně vsadit. Tak to bylo na ostro s Miroslavem Slakem. Snad to nebylo tak neužitečné slyšet i takové názory. Děkuji za pozornost a příští týden na shledanou.